Prázdninový projekt Někdo ven uzavřel ve čtvrtek 27. srpna koncert zpěváka Voxela. A všichni, kteří přes léto nazbírali alespoň 5 barevných náramků, se stali VIP hosty koncertu a po něm se mohli zúčastnit rautu se známou osobností. Ten, kdo nestihl v rámci 11 prázdninových akcí nazbírat potřebný počet náramků, měl možnost ještě 5. kus do sbírky získat přímo na koncertu. Tento počet ho pak opravňoval ke vstupu na raut s Voxelem. 23-letý zpěvák zahrál v průběhu hodinového vystoupení známé písničky z první desky, jako jsou V naší ulici či Trip. Ty doplnil o písně z nového alba TV Effect, které vychází 4. září. I když vystupoval sám, doprovod si zajistil pomocí kytarového efektového pedálu, který slouží k nahrávání a opakování smyček toho, co umělec hraje. Takže měl nakonec doprovod jako s celou kapelou. O své nové desce, hudebních zkušenostech a koncertování prozradil Voxel jako host více v našem televizním studiu. Diskuzi můžete sledovat na konci dnešního magazínu. Po koncertu a autogramiádě se konala afterparty, o kterou se postaral DJ Daniel Sváček. Vernisáž výstavy domácí výtvarnice Anny Georgiadu se konala v úterý 1. září za účasti několika desítek návštěvníků. Omezené prostory K galerie v Šustalově vile nabízejí neomezenou abstrakci a fantazii akademické malířky v souboru s názvem Krajiny. Nádherně barevná díla mohou na první pohled působit značně abstraktně. Dle autorky ale zobrazují naprosto konkrétní věci, jak naznačí také název samotného díla a dovedou oslovit široký okruh příznivců umění. Anna Georgiadu, pokračovatelka slavného výtvarnického jména Trojchlů, se výtvarnou tvorbou zabývá celý život jako malířka, ilustrátorka a také pedagog. Absolvovala uměleckou průmyslovku v Uherském Hradišti a Vysokou školu výtvarných umění v Bratislavě. Na kontě má přes 40 samostatných výstav a její tvorba je zastoupena v mnoha soukromých sbírkách po celém světě. Část jejich prací mohli vidět návštěvníci galerie v Muzeu foťství na jaře roku 2013, kdy je prezentovala na společné výstavě se svými rodiči, malíři Josefem a Jindřiškou Trojchlovými. Kolekce Krajiny, zachycující především krajinu autorčina Nitra, bude vystavena do 11. října.